neziskovka je krásný nápad, který dělá svět lepším. A to vůbec nevylučuje, naopak se to krásně spojuje s tím, že to ještě někoho může živit. Business model dává velkou šanci, aby jsme dělali dobrou hodnotu, protože za dobrou hodnotu lidi rádi platí. A v okamžiku, kdy nemusí platit, tak jistota, že ta hodnota je dobrá, je fakt malá. Však ak něče robím užitočné a ponúkam to ľuďom, ponúkam nějakou hodnotu, tak je plně logické, aby som od nich očakával naproti hodnotu. Pokud nechcete vyhořet a chcete, aby vaše projekty byly udržitelné, tak bez business modelu to nejde. Takže prosím, nedělejte neziskovky, ale ziskovky.